Zkusíme to. Použil jsem klasický 10gramový splávek se strašně silnou anténou, protože je dobře vidět. Samozřejmě, kdybych chytal plavačku, tak bych tam dal jemnější anténu. Ale tohle bude krásně do kamery vidět. Splávek jsem vyvážil jednou torpilou, ten splávek má 10 gramů, vyvážil jsem ho jednou torpilou 8 gramů a dovážil brokama. Pod kopcem u rybníka, tam kde se Anča slíká, roste vysoký rákosí. Pytláci mají pušku, rybáři dobrou mušku a tráva se tam nekosí. Na břehu klídek, porybný sílek a někdy dobrá návnada. Úlovek je na háku, bez kázek z podběráku, všude dobrá nálada. Chytli jsme rybu, ta nemá chybu, porcuje se na stole, ty starej brachu. Tak jedem. Dobrý den, v dnešním díle Jak se si povíme něco o měření hloubky. Rybář má několik možností, jak zatraktivnit svůj rybolov. Může několik věcí ovlivnit a několik věcí neovlivnit. Například, co se nedá ovlivnit, je počasí. Celý týden je krásně, těšíme se, že půjdeme na ryby, přijde sobota a budou padat trakaře. To je věc, kterou nemůžeme ovlivnit. Nemůžeme ovlivnit změnu tlaku, nemůžeme ovlivnit pouštění vody, kyslík ve vodě a takové věci. Ale věci, které můžeme ovlivnit, tak jsou velice důležitý pro nás a tím si opravdu zatraktivníme možnost, aby jsme si zachytali. Základní věc, kterou ovlivníme, je výběr místa samozřejmě. Pokud někam přijdeme, tak už máme nějakou zkušenost a řekneme si, tady by ty ryby asi mohly brát, tady by asi nemohly brát. Takže první důležitá věc, výběr místa. Druhá věc je postavit krmení na danou vodu. To znamená, řeknu si, budu tady chytat kapry, postavím kaprový krmení. Budu tady chytat plotice, postavím ploticový krmení. Budu tady chytat, já nevím, cejny, postavím cejnový. To taky můžu ovlivnit. Třetí důležitá věc je zmapovat si dno a změřit si hloubku. Představte si, že chytáte na labi, který má 100 metrů, vy chytáte na 70 metrech a ryby vám jezdí 5 metrů od břehu. Takže velice důležitá věc zmapovat a změřit hloubku dna. A dnešní díl Jak se jmenuje Jak se změří hloubka. Hloubku můžeme změřit několika způsobama. Plavačkou, to znamená plavačkáři to změří se splávkem, kapraři to měří markerem, feedraři zase krmítkem. Dnešní díl je o splávcích. Budeme to měřit bolonězou. Boloněza je prut, který je několikadílnej a teleskop. Většinou se ty teleskopy dělají 4, 5, 6, 7, závodníci používají 8, 9 i 10 třeba. My jsme vzali umyslně na toto měření kolmikáckou šestku, což si myslím, že víc jak 6 metrů tady nebude. A co je velice důležitý, vzali jsme takovej splávek, abyste to v kameře viděli. Já vemu splávek, přivážu ho prutu, vyvážím ho a vzali jsme s sebou i vyvažovací válec, abyste vlastně viděli princip, jak se to dělá. Použil jsem klasický 10gramový splávek se strašně silnou anténou, protože je dobře vidět. Samozřejmě, kdybych chytal plavačku, tak bych tam dal jemnější anténu. Ale tohle bude krásně do kamery vidět. Splávek jsem vyvážil jednou torpilou, ten splávek má 10 gramů, vyvážil jsem ho jednou torpilou 8 gramů a dovážil brokama. Zase, kdybych chytal plavačku, tak ty broky roztáhnu. Ale úmyslně jsem je srazil dolů, aby jsme tu hloubku změřili dobře. Použili jsme vyvažovací válec. Vyvažovací válec je vlastně válec, který je dole nějak zakončený, je průhledný. V tomto případě je to plexisklo, není to sklo, který je napuštěný vodou. A já vemu splávek a ponořím ho do vody tady, do válce. Tak. Šoupnu to dolů. A vyvážil jsem to nějak zhruba, aby to bylo dobře vidět, tak asi nějak takhle, hele. Takhle jsem to vyvážil, asi. Celý princip měření hloubky je v tom, že toto je hloubka a já posouvám po vlasti splávek tak dlouho, až si ten splávek buď takhle potopí, to znamená, že je tam menší hloubka, anebo se takhle začne pokládat a to znamená, že je tam větší hloubka. Ukážem si. Je několik možností, jak se dole k tomu háčku přicvakne vyvažovací žabička nebo vyvažovací olůvko nebo sonda, nebo říká se tomu různě. Třeba takhle vypadá klasická žabička, kterou já budu používat, úplně jednoduchá záležitost. To je vlastně na pružince, olůvko. Výhoda toho je, že když chytáte pak plavačku, tak máte na háčku červa, máte tam cokoliv a vy to takhle do toho zacvaknete a nemusíte to z toho háčku sundavat. Takže vyndám to z vody, takhle si vemu prut, aby mi nespadnul. Detail do kamery vemu ten háček, ale takhle, detail do kamery, dám to k tomu válce, aby to mohlo hezky být vidět. Vemu žabičku, otevřu ji a takhle ji zacvaknu. Žabička drží, nespadne
A já to celý, co je krásně vyvážený, šoupnu do toho válce. Tak, a abyste věděli princip, šoupnu to do vody a splávek se potopí. To znamená, že v této chvíli je tam větší hloubka, než já potřebuju. A abych to změřil přesně na centimetr, tak já vemu splávek a úmyslně o kousek posunu, abyste viděli princip měřené hloubky. A zase šoupnu do vody. Nevyplaval mi, takže pořád je tam větší hloubka. A já na té vodě přitahuju, nahazuju, protahuju dno a tak dlouho přidávám, až se ten splávek vynoří. Hele, a teď jsem změřil a tímto způsobem dokážete zmapovat. Samozřejmě na řece to je horší, protože to teče. To je praxe, proto se na řekách používají bolonězy dlouhý, aby se vám vlasec nedotýkal vody. Ale tímto způsobem dokážete změřit téměř na centimetr každou vodu. Ale vidíte, kouká jenom opravdu detail, čili teď mám přesně změřenou hloubku a můžu odpovědně říct, tady je tolik a tolik vody. A to je hrozně důležitý pro nás, protože my budeme krmit a potřebujeme najít nějakou hranu, nějakou jámu, nějakou díru nebo někde, kde jsou ty ryby, kde je předpokládáme. Protože na Labě, jako jsme my tady, může být 80 metrů a ty ryby můžou být 70 metrů od nás a my chytáme na 30 a nemáme šanci. Takže důležitá věc. A jinak ty splávky si přinesete k vodě na kostřičkách. To jsou takový, to vypadá takhle. A jenom já je mám předvážený z domova, protože ten válec mám doma, tak jsem si je předvážil. Mám na tom třeba 3-4 metry a klasicky spojím jenom vlasec, změřím si hloubku a zase to uklidím. Jednoduchá věc. A teď si to ukážeme všechno v praxi. Pokud sebou náhodou nebudete mít žádnou sondičku nebo žabičku nebo něco na měření hloubky, olovinku, je to jedno. Velice rychle si můžete pomoct, jednoduše. Obyčejný volůvko, který je zakončený obratlíkem, ventilková gumička a nůžky. Ventilkovou gumičku navlítnete takhle na ten obratlíček, takhle to vemu, zmáčknu, navlíknu. Tak, vemu nůžky, zastříhnu zhruba tak, aby mi to šlo přes, tak, zastříhnu, stáhnu to nechtem dolů a mám jednoduchou žabičku, kterou úplně rychle, jednoduše měřím hloubku. Tak a ukážem si detail do kamery. Ani velký, ani malej. Tak akorát pro sumečka by udělal chramst. Takže potřebujeme před náma změřit hloubku, najít hranu. Prohrábli jsme si dno, zhruba tu nejsou vásky, ale já přesně potřebuji vidět hloubku. Jako první jsem si zacvak žabičku, tu, kterou jsem vám ukazoval, jak se dělá. Všechny broky jsem stáhnul dolů, aby to bylo dobrý. Principově si to ukážeme. Volil jsem 6 bolonězu, předpokládám, že tady nebude víc jak 6 metrů. Nastavil jsem zhruba 4 metry hloubku a teď si ukážeme principově u břehu, jak poznáme hloubku. Šoupnu to do vody a dívejte se na špičku splávek. Teď se dotknul dna. Dívejte se, co udělá, když ťukne od dno to volůvko. Cítíte teď ťuk. Nevím, jestli je lepší to na té špičce vidět nebo na tom splávku. Ťuk. Takže, aby jsme přesně změřili, musíme... Ještě. Ťuk. Teď. Ťuk. Ten splávek si úplně sedne a volůvko se dotkne dna. Takže víme, že když ubereme o splávek, jsme přesně změřeni. Ještě to je málo. Já to budu dělat pomalejš. Teď je toto správný. Teď je toto správný.
No dobrý. A víme zhruba, kolik je tady. A my potřebujeme změřit hloubku. My víme, když to vytáhneme, kolik je tady. Samozřejmě si to označíme, ale my nepotřebujeme vidět, kolik máme pod nohama. My chceme chytat třeba na 15-20 metrech. Takže úplně jednoduše při nahazování hodím splávek do vody, ale tím stylem, že se hodím a dobrzdím. Tím, jak dobrzdím, se natáhne vlasec a první spadne to volůvko, potom splávek. Já to ti pro tebe, pro kameru, to budu měřit blíž. Tady? Jo, dobrý. Tak. Postavím, smysl bolognese je, aby byl prut co nejvíc a vlasec se nedotýkal vody. To nemůžu zabrat, když natáčím splávek. Ne, já ti to říkám do kamery. Jo, takhle. No. Tak. Tak znova. Umyslně jsem zvolil bolognézu 6metrovou a smysl její je, aby se vlasec nikdy nedotýkal vody. Já přesně vidím, že je tam hloubka, protože ten splávek kouká a neponoří se, že je tam, aniž by se vlasec dotknul vody, já vidím, že je tam menší hloubka, než jsem si nastavil. Ťuknu a splávek pořád se neponoří, protože to olůvko by ho stáhlo dolů. Přitahuju blíž a neponoří se. Takže je tady menší hloubka, než jsem zvolil. Ťuknu, neponoří se. Ještě jednou zkusím, neponoří se. Přitáhneme si to k sobě a zmenšíme hloubku. Hodím do ruky, dostanu splávek k ruce. Tak. Asi tímhle způsobem. A dejme tomu, abych to změřil přesně, o takovejhle kousíček to posunu dolů. Tak. Čili odsaď jsem posunul dolů. Předpokládám, že teď se splávek ponoří. Vždycky je důležité, aby ten splávek byl vedený 3 gumičkama. První, která je nahoře, tady, druhá je uprostřed a třetí musí kousíček přesahovat, aby se to tady nezamotalo. Takže ten splávek 1, 2, 3. Tak. A znova vemu a nahodím. Zůstal jsem vyset někde v trní, se vám taky běžně stane, to není problém. A zase styl nahazování. Nahodím a dobrzdím rukou. Tím pádem natáhnu vlasec a první spadne volůvko, potom splávek. A postavím prut a pustím. Splávek se zase kousek kouká, tak je tam ještě menší hloubka. Teď se, nepotopil se. Nepotopil se, je tam menší hloubka, než mám nastavenou. Vytáhnu. Nepotopil se, to znamená, že je tam ještě menší hloubka. A tímto způsobem to dokážu na centimetr změřit. Povolím, postavím a pustím. Nepotopil se. Postavím, pustím. Nepotopil se. To znamená, že zase ubereme hloubku. Ještě jednou si to zkusíme u břehu a pustím. Nepotopil se. Jak to vypadá, jak měříme, tak se stalo asi to, že největší hloubku máme pod nohama a čím dál na vodu, tak tím je mělčejc. To je prostě důležitý zjistit. Čili my chytáme na nějakých 40 metrech a ono se stane, že nám ryby jezdí pod nohama a my chytáme třeba uprostřed nebo u druhé strany. Tímto měřením na to krásně přijde. Takže zase, nemá cenu zbytečně o moc, stačí, když půjdu o dalších, já nevím, 20. Ubral jsem další. A bych přidal ještě. Ještě přidáme, dobře. Hop. Tak. A zase vytáhnu to z trní. Máme jsem zůstal vyset, tak jenom přehodím, protože jsem zůstal vyset, jsem srovnám, abych mohl nahodit. To je špatně, někde jsem zůstal vyset, už to vidím, tady, dobrý. To mám běžně stane, to není problém. To není sranda to dobře změřit. Tak, dobrzdím, aby jako první dopadlo volůvko, potom splávek. Takhle, aby ta kamera to mohla zabrat a povolit. A teď se splávek ponořil, takže je tam větší hloubka, než máme nastavený. Vemu a pustím. Splávek se potopil. Takže Nevidím, kde je. já ti dozvednu. Vidím. Vydrž. Tak, počkej, zvednu ti ho, řekni. A pustím, zmizí pod vodou. To znamená, Ještě. zvednu a pustím. Splávek zmizí pod vodou. To znamená, že je tam větší hloubka, než máme nastaveno. Zvednu, pustím. A takhle protahujete celou řeku a tam, kde se vám splávek ponoří, tam, kde se vám splávek víc zanoří, je hloubka. Takže takhle dokážeme najít jakoukoliv hranu, jakoukoliv jámu, cokoliv. Ale ponoří se, je tam víc. Vemu, pustím.
Ponořil se. To znamená, že je tady větší hloubka. Najdi tu hranu teďka. Tak a teď si najdeme tu hranu, jo, hele. Ťuk. Ponořil se. Jedeme dál. Ťuk. Ponořil se. Jedeme dál. A teď už kouká splávek. A přesně jsme zjistili, že tady je hrana. V těchto místech. Posoupnu to kousek dál. Splávek zmizí. Pustím to kousíček blíž. Splávek se vynoří. Takže je nám jasný, že tady je přesně ta hrana. Jsme na ní. Teď. Na centimetr to dokážeme změřit. Tady je přesně hrana. Tady. Důležitá věc. Při nahazování nahodím a rukou dobrzdím. Hrozně důležitý, protože mi se natáhne vlasec a první, co je, spadne volůvko, teprve potom splávek. Já postavím prut nahoru, aby se vlasec nikdy nedotýkal vody a povolím. Splávek zajel pod vodu, je tam větší hloubka. Nevím kde. Jo. A povolím. Splávek zmizel pod vodu, je tam větší hloubka. Ještě. Zvednu, povolím. Je tam větší hloubka. Ještě. Takhle si mapuju krásně celý to dno, že víme, že před náma není žádná váska, nic, je tady pořád větší hloubka. Musíme to ještě jednou tady blíž. Zmizel pod vodou, je tam větší hloubka. Jedeme dál. Pořád. A teď si najdeme tu hranu u břehu. Pustím. Tak, a zmizel pod vodu. Čili teď přesně vidíte, jestli to kamera zabere. Tak, už jsem zůstal vyset v té hraně doby, už jsem to vysek. Takže tady zhruba někde v těchto místech. Tak, teď jsem mi splávek položil, tady už je mělčejc. Hodím to o kousíček dál. Tady už je mělko, takže přesně tady v těchto místech, ještě jednou to vemu a přehodím, aby to bylo hezky vidět v kameře. Tak. Tady splávek zmizí pod vodu. Udělám o pár centimetrů blíž. A tady se splávek ponoří, takže přesně vidíme, kde je ta hrana. Našli jsme ji na centimetr. Tady je povolím a tady už je hrana. Hele, tady se splávek položí. Znovu to zkusíme do kamery ještě jednou, aby to bylo krásně vidět. Přehodím to. Tady splávek zmizí pod vodu. Vidíme? Přitáhnu kousíček blíž. A už se blížíme k té hraně a teď to a splávek zůstane přehloubený. Ještě ne, tady, ale tady zůstane přehloubený, zůstane na hladině. To znamená, že jsme si našli, tady přesně je hrana, kudy jezdí ryby. Takže pokud chceme přesně změřit hloubku, vezmeme splávek a přidáme nebo ubereme podle toho, jestli tam je víc nebo méně vody. Dobrý kafe, Jirko. To je kafičko, takový nikdo nemá. Kukuřičná příchuť, ale luxus. Mňam. No holt, jsme zapomněli hrnečky, no, ale my jsme si poradili. A to ona měří, no. Můžem. Takže do místa, který jsem si našel a označil, tak potřebuji dostat nějakým způsobem krmení. Jeden ze způsobů je takzvaný spomp neboli krmící raketa. To vypadá asi takhle a ve chvíli, kdy se to dotkne hladiny, se takhle otevře. Má to velikánskou výhodu, že tím dostanu cokoliv do té vody. Červy, kukly, patentky, ale jakýkoliv ostatní věci, jako jsou řepka, konopí, pelety, prostě všechno, co já potřebuju, dostanu tam, kam potřebuju. Jediná důležitá věc je, že těch spombů se dělá určitý velikosti, 3, 4, 5 různé velikosti a musíme k tomu adekvátně postavit prut. Protože já jsem si vzal středního spomba, tak jsem si vzal úmyslně k tomu prut, který používám na vláčení na slunce, Berkelejáka, protože ten to snese. Ten prut neutrhnu. A to samý, přivázal jsem místo vlasce šňůru 20 kg, protože se může stát, že vlasec by se přetrhl. Jednoduše si otevřu spomba, namíchal jsem si něco, co tam chci dostat do té vody. Týden máčím řepku a pšenici. Trošku jsem ji povařil. Strašně důležitá věc, aby ta ryba to dobře střebala. Hele, takhle zmáčknu a ona se takhle krásně rozmáčkne. To znamená, že té rybě se nic nestane. To samý, vemu semínko té řepky, takhle zmáčknu, hele, a ono pustí kvíček. Takhle to má vypadat. Protože když to tam hodíte suchý, tak ta ryba se nažere
a zůstane to v ní a strašně dlouho to tráví, zvláště teď, co se ochladila voda. Jinak používám 4 a 8 halibutí pelety, tamhle to jsou zakrmovací pelety, já prostě všechno, co jsem chtěl, tak do té vody dostanu. Vyplním si to místo, který jsem si našel a označil a doufám, že do toho místa najede ryba. Vemu z pomba, jako první tam třeba zkusíme trošku těch peletek, takhle se tam nandají. Tak, jednoduše zavřete. Kdyby se to dali na klasický feederový proud s vlascem, tak tím, jak se tohle zatíží, podle velikosti toho spoma, může to mít klidně až půl kila, takže pozor na to, abyste si nezlámali proud. Tak. Vemu, označil jsem si místo a nahodím. Pink do místa, který chytám. Dotklo se to hladiny, to se tam krásně vysypalo. Roste vysoký rákosí, pytláci mají pušku, rybáři dobrou mušku a tráva se tam nekosí. Na břehu klídek, porybný sílek, Do prči. Jo, opatrně. dobrá nálada. Chytli jsme rybu, ta nemá chybu, porcuje se na stole, ty starej brachu, zeleným saku, je to pravda nebo ne? Chytli jsme rybu, a nemá chybu, porcuje Jo. se na stole, ty Máme brat. Fakt jo. Taková velká. Tak to se nám povedlo. hospodskej sudy válí, starosta pěnu chválí, tequila je červí ráj. Broďáky nasadíme, večer až nahodíme a žížaly pak svý prémaj. Houpat se v síti, veselý kvítí, začínali z do hlavy. Měsíci na hladině, úhodem popěvuje, jo, tam dole u vody. Chytli jsme rybu, ta nemá chybu, porcuje se na stole, ty starej brachu, zeleným saku, je to pravda nebo ne? Chytli jsme rybu, a nemá chybu, porcuje se na stole, ty starej brachu, zeleným saku, Můžu natočit těchto berule, nahodit, dopadlo, by to hladili, jo. No?